Tříkrálová sbírka proběhne letos trochu jinak. Naši dobrovolníci navštíví vaše domovy a do schránek vám vhodí informační letáky o tom, jak a kde můžete podpořit právě Charitu Jablunkov. Nemůžeme zazvonit, nemůžeme zaspívat, ale můžeme vám napsat požehnání na dveře. Pokud si to nepřejete, označte si dveře lístečkem, abychom poznali, že nápis nechcete. Děkujeme, že letos i takto netradičně chcete podpořit Tříkrálovou sbírku. Jménem všech koledníků, kteří by letos normálně vyšli do ulic, vám chci popřát hodně božího požehnání, radosti a lásky v celém roce 2021.